Vítám vás u dalšího výkladu, milé pany, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Člověk, který pro vás byl jakoby ideálním partnerem, najednou zjišťujete, jež. Co nemá pevný základy, se stejně zvrtí. Najednou tohoto člověka vidíte úplně v jiných barvách. Najednou ho vidíte jako úplně jinýho, jako jinou osobu. Jako byste ho pomalu ani neznali, což vás velmi bolí. Jste velmi dominantní oba dva. Oba se jakoby... oba nedokážete být sami, ale oba jste velmi dominantní a s touto dominancí vy jste dostatečně nepracovali. Neunesli jste svoje ega, neunesli jste svoje energie vedle sebe, který... Buď dokážete čerpat tu energii z toho druhého člověka, jakoby v partnerském vztahu, jako najdete ten soulad, anebo vás to úplně semele energeticky, slovně, emocionálně a potom i zdravotně. A jsou to prostě procesy, které se tam vlastně jakoby dějou a vy jste neunesli, jakoby ten, ani jeden z vás jste neunesli ten proces toho partnerství. A vy jakoby teďko nechcete ani jeden přijmout jakoby část té zodpovědnosti, kterou jakoby nad tím letím rozpadem tohohle všeho jakoby máte. On se vás jakoby nechce vzdát, ten člověk. On s váma bude přicházet a bude vám říkat, že vás potřebuje v té rodině, že potřebuje tohleto, ale vy sami dobře víte, jak se rozhodnout a tu odpověď pro toho člověka máte jenom pouze vy. Neboť vy máte ten klíč, který tam je. Takže klíč, odpověď. Ale musíte tu odpověď také hledat sami v sobě a buďte k sobě i trochu i upřímní. Trochu té kritiky. Neříkám si sypat popel na hlavu, pane Bože, to po vás nikdo nechce, ale abyste to všechno neházeli jenom na tohohle člověka, aby vy jste viděli i to, proč ten člověk z jakého důvodu udělal nějaký kroky, který vás se dotkli, který vám se nelíbily, ale uvědomit si to jakoby celkově v tom partnerství, proč ten člověk to dělal. Ale odpověď máte sami sobě. A je na vás, jestli tohleto odpovědí se vůbec chcete zabývat, jestli se vůbec chcete zabývat tímhle tím, co je v kartách. Těmadle procesama a vás to bolí, no. Ten člověk vás nechce nechat jít, jako jo. Ten člověk ještě by chtěl na tom nějak jakoby pracovat, jo. Ještě se nevzdává toho, ale teď je to čistě na vás a karty neříkají, jakoby pro vás na jedné straně jakoby cítíte, že tohle je definitivní konec, ale na té straně jedný ještě váháte a ještě na té jedné straně ještě byste to chtěli zachránit, ale jestli to budete opravdu zachránit, to karty neví. Jo, teď momentálně v tom výkladu to teď karty neví. Ale snaha by tam byla z obou stran, ale jde o to, o ty procesy, projít si těmi procesy a uzdravit ten vztah partnerský mezi vámi. Ale jestli to chcete udělat oba dva a na kolik procent se tím chcete zabývat, to je velká otázka. To je velká otázka. Já vám budu přát hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.